Aby kočky mohly být výbornými lovci, musí mít skutečně bystré smysly, které jim umožní ze svého okolí získat co nejvíce užitečných informací. Kočičí smysly jsou velmi vyvinuté a v dnešním videu si je všechny představíme. A na konci se taky přesvědčíte, že naše micky vlastně slyší, vidí, cítí a obecně vnímají svět kolem sebe zcela jinak než my. Zrak mají kočky velmi dobře vyvinutý a přizpůsobený k lovu. Oči se chytí sebe menší pohyb, pomohou se kočce výborně orientovat v šeru a slouží jim i pro komunikaci. Koťata se rodí slepá, oči se jim začínají otevírat 9 až 12 dní po narození. Jako u většiny predátorů jsou oči umístěné vedle sebe a směřují dopředu. Zorné pole mají 205 stupňů s možnými odlišnostmi u některých plemen. Co se týče schopnosti ostření kočičího oka, ta není příliš ideální. Dalo by se říct, že jsou kočky krátkozraké. Největší ostrosti je dosahováno při vzdálenosti 2 až 6 metrů. Stále nižší předměty jsou pro ně rozmazané. A též nejsou schopné zaostřit na nic bližšího než 30 cm před sebou. Kočky vidí trojrozměrně a jsou schopné rozlišit i různé barvy, konkrétně odstíny modré, zelené a žluté, nerozeznají červenou barvu. Také nevidí syté barvy, ale spíše vše ve vybledlých tónech. Omezené barevné vidění potvrzují i čípky na sítnici, které jsou ve výrazně menším počtu než tyčinky. Na 25 tyčinek připadá pouze jeden čípek. Pro kočičí oči jsou charakteristické i elipsovité zornice, které rychleji reagují na změny osvětlení než zornice kruhovité. Asi to všichni známe a máme nakoukané. Za plného osvětlení se zornice zužuje na úzkou štěrbinu a za šera se roztahuje do kruhu. Míra roztažení duhovky nám může sdělit i informace o kočičí náladě. Díky velkému množství tyčinek kočka velmi dobře vidí i za nízké světelnosti. Dokonce jí stačí šestina množství světla, které potřebujeme k vidění my. Jako zesilovač zbytkového světla slouží reflexní vrstva tapetum lucidum za sítnicí. To způsobuje i známé, možná děsivé svítící oči. A nutno podotknout, že kočky nevidí ve tmě. Často se to říká, ale pravda to není. Nejsou to zkrátka noční zvířata, ale jsou mračná. Proto kočky v úplné tmě rozhodně nevidí. Velká část neuronů v kočičím mozku je věnována pouze detekci pohybu, proto kočkám neunikne ani sebemenší pohyb kořisti. A velkou vychytávkou je i tzv. Selektivní zrak a sluch, což znamená, že si kořist umí oddělit od okolí a vidět a slyšet pouze ji, což z nich dělá výborné lovce. Kočky obecně mají velmi dobře uspůsobený zrak k lovu. Druhým výborným a velmi důležitým smyslem je sluch. Sluch mají kočky dokonce lepší než psy, což moc lidí neví. V kočičím uchu se nachází 32 různých svalů a ušní bolce se tak mohou nezávisle na sobě otáčet v rozsahu 180 stupňů, jako radarové antény. Kočka je svou kořist schopna lokalizovat i jen pomocí sluchu, což jí pomáhá hlavně při lovení ve tmě. Malá kožní kapsa na vnějším bolci umožňuje ucho ohýbat, pohybovat a tlumit složené zvuky za hlavou. Velkou výhodou je i již zmiňovaný selektivní sluch. A aby kočka byla schopná slyšet vysokofrekvenčně pískající hlodavce, slyší údajně až do 65 kHz, což je výrazně více než člověk. Dobře vyvinutý je i kočičí čich. Mají ho znatelně citlivější než my lidé, ale méně vyvinutý než psi. Pachy hrají v kočičím světě důležitou roli, a to například při dorozumívání se s ostatními kočkami. Je to pro ně důležitý i v ohledu přijímání potravy. Jakmile kočka čich ztratí, často přestane i jíst. Na rozdíl od člověka mají i funkční Jakobsův orgán, který se nachází na vršku patra a kočce tak trochu slouží, dalo by se říct, jako malá chemická laboratoř. Umožňuje jí zkontrolovat si pach vzduchu. Je důležitý hlavně pro vnímání pachů spojených s rozmnožováním. Dost možná jste ho už svou kočku viděli používat. Při takzvaném flémování mají kočky totiž nezaměnitelnou mimiku. Hmatové receptory mají kočky po celém těle. Na tlapkách, v kůži a hmatových vouscích zvaných vibrisech. Vibrisy jsou nejen na hlavě, ale i ukořené ocasu, na tlapkách a často i na bocích. Jsou delší než normální srst, silnější, méně ohebné a v kůži uloženy třikrát hlouběji.
Matové fousy mají mnoho využití, a to například při lovu, orientaci v prostoru nebo komunikaci. V okolí dutiny ústní zčásti nahrazují i zrak, protože na tak krátkou vzdálenost kočky nedokážou zaostřit. Polštářky na tlapkách neplní pouze funkci téměř nehlučného pohybu, ale také zde sídlí receptory zaznamenávající otřesy. Takzvaná pačinyho tělízka zachycují vibraci pohybu kořisti, podobně jako první znamení zemětřesení. Chuť kočky není příliš vyvinutá. Kočka, jakožto striktní masožravec, nepozná sladkou chuť a i chuťových receptorů nemá více než 500. O krmivu proto získávají více informací čichem než chuťovými pohárky. Toť všech 5 základních kočičích fantastických smyslů. Jen stěží si můžeme představit, jaké to je vnímat svět jako kočka. Doufám, že jsem vás aspoň z části vtáhla do kočičího světa a dozvěděli jste se o našich domácích tygrech něco nového. Aby vám neunikla žádná další videa a pokud mou tvorbu chcete podpořit, nezapomeňte dát like, odběr nebo video sdílet mezi další milovníky koček. A u dalšího videa, ahoj!